21. století a jeho výzvy. Je to jistě zlepšení nebo aspoň udržení dnešní kvality života, přitom zachování sociální soudržnosti v zemi, na kontinentu i na planetě. K tomu nutná energetická soběstačnost, aniž by přitom trpěla příroda. Vývoj poznání v naprosté většině oborů a jeho bezprostřední vliv na život lidstva tak zřetelně staví nové výzvy i před Akademii věd České republiky. Ať už zdraví občanů nebo třeba správa země představují provázané komplexní problémy, které je dnes možné úspěšně řešit jen ve spolupráci vědců z formálně různých, přesto tematicky často blízkých oborů. Akademie věd by se měla výrazněji profilovat jako instituce, jejímž posláním je špičkový výzkum, který by měl pomoci řešit aktuální problémy a výzvy současné společnosti. Máme tady celou řadu témat, které vyžadují široce založený interdisciplinární výzkum a jsem přesvědčen, že právě Akademie věd je instituce, která by mohla při řešení těchto a dalších témat pomoci. Nová strategie Akademie věd zachovává svobodné bádání v jednotlivých ústavech, přitom ale díky synergii otevře cestu k dosahování komplexnějších cílů. Interdisciplinární bádání posílí postavení akademie ve společnosti a zároveň i zvýší efektivitu výzkumu. Naše nová strategie se stává z koordinovaného souboru výzkumných programů, které by měly na jedné straně identifikovat ony výzvy a problémy současné společnosti, na druhé straně by měly navrhnout, jak tyto problémy řešit. Hodláme při tom spolupracovat s vysokými školami, ale samozřejmě i s cílovými uživateli, to je průmysl a státní správa. Přední postavení naší západní společnosti ve vývoji lidstva nastartovala v 18. století právě systematizace znalostí, jejich prohlubování a následné využití v praxi. O 3 století později jsme svědky nevídaného rozmachu zcela nových vědních disciplín, rozšiřování donedávna nemyslitelných technologií a s tím spojeným enormním nárůstem vědeckých dat. Mezioborová spolupráce je tak zásadní pomůckou k uplatnění vědy v běžném životě a tak i k udržení společenského progresu. Nová strategie je uváděna pod motem špičkový výzkum ve veřejném zájmu a myslím, že to velmi dobře charakterizuje nové poslání Akademie věd.